Američané mají zvláštní touhu pořád vidět toho člověka na tom Marsu a myslím, že v americké veřejnosti je to zakořeněno a dokonce teď, když nedávno nabírali novou partu mladých astronautů, tak ten chlapík, který je vybíral, mluvil s tím šéfem, který to má na starosti, a ten šéf mu říkal, jenom prosím vás, pro Boha, vám neslibujte, že tihle lidé, kteří teda teď začínají s tím tréninkem, že poletí na Mars. A osobně si myslím, že je to už teda prakticky rozhodnuto přesně tak, jak to říkáte. To znamená, anebo jak to říká ta kolegyně z Havaje. Protože když se tak vezmete, jaká jsou velká rizika toho letu. My jsme si zvykli na to, že se lidé dostali na měsíc, což je celkem z pohledu letu na Mars docela malá zkouška, protože podívejte se, na ten měsíc se dá doletět normální raketou za 3 dny. Když se něco stane, tak obletíte měsíc, jako to udělal Lovell, a vrátíte se na Zem a jste za 7 dní doma, že? A prostě dopadlo to dobře. A Apollo 13 je vlastně nejlepší důkaz toho, jak dobře byla ta koncepce zvolena. Právě tím, že zachránil lidi, kteří byli teda zdánlivě ve bezvýchodné situaci, ale ta redundance tam byla dostatečná a ta spolupráce se Zemí to dokázala. Ale to je něco jiného, když letíte několik měsíců tam, pak tam musíte nějakou dobu zůstat, protože musíte počkat na startovní okno zpátky a letět zpátky. Navíc teda Mars je poměrně přece velké těleso proti měsíci, čili tam je daleko vyšší úniková rychlost než z měsíce, takže musíte mít daleko větší zásobu paliva, to roste s, já nevím, s třetí mocninou možná. A co tam budete na tom Marsu dělat? Když budete na povrchu, tak jste vystaveni stejnému záření, jako jste byli vystaveni v té kosmické kabině, které vám proniká celým tělem a které vás postupně ničí. Pak máte teda problémy s tím, že se vám zhoršuje zrak, takže dokonce je jisté nebezpečí, že ti astronauti, než by se vrátili, tak by byli slepí. A to je teda jako kruté, že jo? Protože jsou to podmínky tak absurdní, že vlastně člověk na to není adaptovatelný a ani nějakými genetickými úpravami by to zřejmě nešlo. A teď teda ta hlavní otázka je pochopitelně, k čemu je tam ten člověk dobrý. Už jenom na tom měsíci byl problém, že vlastně ti astronauti nesměli spadnout, protože by nevstali. A když nabírali ty vzorky, no tak co mohli dělat, že jo, měli ty rukavice, které teda byly velmi neohebné, takže nemohli ten vzorek chytit do ruky, takže měli na to takové nějaké kleště a tady na břiše měli vlastně takovou jako klokaní kapsu a do toho to strkali, nic víc nemohli dělat. Takže by tam dělali nějaké pokusy nebo něco takového, to je naprosto vyloučené. Umělá inteligence navíc umí to, co teda umí v tom šachu, tak umí dneska v mnoha jiných oborech činnosti. Ona není univerzální, ale dá se pro ten účel, jako jsem to teď říkal vlastně, že na Marsu už máme umělou inteligenci tím, že to vozítko si samo, nebo ta kamera si sama vybírá cíle, které jsou zajímavé, když to teda lidé nemohou vidět. Oni to naučili, takže ona se pohybuje asi v těch dimenzích, jako to dělají lidé a možná i lépe. Takže podle mého soudu to skončí tak, že se v nejlepším případě udělá, a to by mělo smysl, kosmická základna na odvrácené straně měsíce. Ta by mohla být eventuálně tak bude možná postavena z části lidmi, ale já myslím, že to budou stejně stavět nějaké 3D tiskárny teda spíš. Protože odvrácená strana měsíce je velice dobrá na to, že tam máte teda pochopitelně možnost být odstřiženi od toho šumu, který máme tady na Zemi. A přitom je to dostatečně velká základna, takže je velmi pevná, že? Takže to je velká výhoda. Tak to by mělo smysl. Ale patrně by to bylo tak, jako my dneska, že my jsme do té Argentiny lítali pozorovat a teď se tam provádí právě rekonstrukce, která způsobí, že tam nebudeme lítat, protože to budeme ovládat z Prahy. Jo. A to je to, co vlastně člověk je daleko, je to, my trávíme spoustu času lítáním, že, a stojí to hodně peněz a teďka, když máte internet, no tak to prostě zvládnete, jenom tam musíte mít prostě příslušnou aparaturu, která se tam jednou postaví a pak už teda funguje automaticky. Takže já si myslím, že to dopadne tak, jako to v astronomii dopadá už dávno. Když se podíváte na ty velké úspěchy astronomie, tak jsou z velké části podmíněny tím, že máme umělé družice Země a kosmické sondy.
ty sondy jsou bezpilotní, umělé družice jsou bezpilotní, na Hubbleově teleskopu nikdy žádný astronom nepozoroval z toho prostého důvodu, že tlukot jeho srdce by rozhýbal ten dalekohled a on by nemohl, jo, prostě by tam byla, ta odezva by byla tak veliká, že by ten dalekohled prostě takhle vibroval, takže ten člověk tam ani nesmí být. Takže prostě, a navíc, roboty nemusíte vracet, ty tam jenom pošlete a necháte je tam, že? Tím ušetříte spoustu komplikací. Takže takhle to vypadá, prostě lidé nejsou vhodní na kosmické cestování. Ten měsíc byla velká meta, je to obrovský úspěch, vlastně bych řekl, že když se bude hodnotit 20. století pozitivně, protože se může hodnotit také velmi negativně. Pochopitelně byly to největší války a největší jaksi bída pro lidi, kteří se dostali do toho soukolí. Takže to nejpozitivnější, co bylo, je fakticky ten let na měsíc. Byla to velká odvaha, vyšlo to naprosto báječně, pomohlo to vědě, protože tím, že astronauti přivezli vzorky měsíčních hornin, které byly indexovány, tak se obrovsky rozvinula pozemní geologie a teorie vzniku sluneční soustavy, takže to mělo hluboký vědecký význam, ale bylo to za cenu teda jako velkých nákladů a velkého rizika pro člověka. Tohle je překonané a je to jako prostě s těmi šachy. Na jedné straně je teda vlastně dost legrační, že se hraje šachové mistrovství lidí, když se ví, že jsou tady lepší borci, že? A teď ještě, jak zajistit, aby ti, co to hrají, aby neměli podporu těch počítačů, že? Protože to by prostě znemožnilo tu hru. No, takže takhle to dopadlo v té kosmonautice. Prostě v počátku kosmonautiky samozřejmě lidé byli naprosto klíčoví, ale teď už mně připadá, že je to zbytečné hazardování s lidským zdravím a z následky a že tam ta cesta vede skutečně přes roboty a přes umělou inteligenci, která dělá od roku 2014 mílové pokroky, dokonce takové, že z toho jde až strach.